Křížová cesta nejen za Ukrajinu. Autorem je řeckokatolík, redemptoristický kněz z Ukrajiny Michailo Ivanjak. A tuhle křížovou cestu napsal při bombardování Černihivu v Krytu, kde se skrýval se spolubratry. Tuhle křížovou cestu se můžeme modlit samozřejmě za lidi, kteří tu trpí na Ukrajině, ale také za všechna jiná místa, kde se děje zlo. Kolem nás, ale i v nás. Přečtu krátkou ukázku. Šimon pomáhá Ježíšovi nést kříž. Můj Ježíši, říká se, že jeden v poli není voják. Zažili jsme to v těchto válečných dnech. Celý svět jakoby se zastavil a byl svědkem toho, jak nás jednoho časného rána probudili ne paprsky laskavého slunce, ale masivní útok bombardérů. Bylo to nejstrašnější svítání v mém životě. A my jsme nevěděli, jestli se dožijeme dalšího dne. Nepřítel udeřil za úsvitu, s podlostí a nenávistí, ale my jsme procitli už jako jiní lidé. Probudil se i svět, všichni ti, kteří se postavili na stranu důstojnosti lidského života a svobody. Mnoho lidí se ještě drží stranou. Domnívají se, že se jich to netýká, že jejich domovy jsou přece daleko. Ale každé zlo, které se nezastavilo tam, kde jsme tomu mohli být nápomocni, dříve či později zaklepe i na vaše dveře. Můj Ježíši, děkuji za všechny lidi, kteří stojí při nás a pomáhají nám nést tento kříž války a strádání. Amen. Tolik krátká ukázka z křížové cesty ukrajinského redemptoristy Michailo Ivanjaka. Křížová cesta nejen za Ukrajinu.